Vážení diváci, pan Reichl svolal celou demonstraci v Praze a my jsme si řekli, že když už jsou tady lidé, kteří s námi nesouhlasí, tak proč nevyzvat diskuze na nějaké kontroverzní téma. Vybrali jsme si něco, s čím asi nebudete souhlasit úplně všichni, a to je, že Evropská unie by měla otevřít hranice uprchlíkům. Dávejte like, odběr a všechny rozhovory jako vždy najdete na herohero.co/debatní deník. Mějte se krásně a doufejte, že nás nikdo nezbije. Chceme na straně Ukrajiny, ale jděte bojovat! Nekřičte na nás, prosím, nekřičte na nás. Prosím, nekřičte. Jak se vychováte? To je ten plakát. My jsme na straně Ukrajiny, protože Ukrajina se brání vojenské agresi. Co se je tohle? No, nenávist. My tady naprosto slušně s vámi diskutujeme, aby tady nás hlákali. Já říkám, chcete bojovat, nejděte bojovat! Prosím, nekřičte nás, prosím, prosím, fakt jenom. Já slyším dobře. A než se nebaví, tak běžte pryč, v pohodě. Protože to mě rozčiluje, jak žvaníte na ochranu Ukrajiny a když je válka, tak tam nejde to, jenom žvaníte. Nic víc, my posíláme jenom peníze. Žvaníte. My posíláme peníze. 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 Co je to za logiku? Proč peníze nemáme? Mě to nám ukradnou. Mě je 67, tak mám jít bojovat do na Ukrajinu. Jo, válči, každý den. 65 let. A co? Jakože energie máte dost, mohl byste taky... Máte pokřivenou logiku, pane. Víte? Ne, ne, ty víš, mnoho víc. Za Rusko bojovat, tak by šel. Takže na straně normálních lidí. Já mám normální kontakty z Ruska, takže já vám můžu poslat. Protože vy podporujete LGBT a podobná svinstvo. Západ podporuje. Co vám vadí na tom, že jsem z LGBT komunity? To je svinstvo. Co to teda je? Popište, co je to LGBT. To je zničení civilizace. Já, to, já myslím, tak... to je lesbian, gay, bisexual. Já vím, ale... Zničení civilizace. Jestli se chce nějaký chlap změnit na babu a opačně. Počkejte. Co to znamená? Pane, tak můžu? Vy co to znamená? Operace to znamená. Pane, ale co to znamená? Operace to znamená. To neznamená. To znamená, že ten chlap a ta baba nemůže být už v životě mít děcko. Pane. Vážení diváci, my teda tuhle diskuzi ukončujeme, protože jde vidět, že se to nikam neposouvá. Je mi pána fakt líto, že má s tím týmto tématem spojený hodně emocí. Já každopádně jdu na další rozhovory. Vy nejste proti válce, nebo? Jsme. No tak vidíte, no. Souhlasíte, ne, aby Putin vypadnul z Ukrajiny? Souhlasíme proti válce. A i proti tomu, aby se to na Ukrajině... Zdravím. Chcete, aby Putin... Ten debatní deník, kdo by... Jo, ano, čau. My tady máme stánek, takže kdybyste chtěli... Tak můžete dát nějaký rozhovory domů? Ne, kaustas taká, člověče. Tohle? Vaší mámě do zadku, ne? Tak zeptal ses na to. Řekněte v té televizi, jo. Jsi bez práce, chlapče. Klidně. Ne, on je dobrý, hele. Dík. On já, i když jakoby to, ale já si tě rád poslechnu. Protože jakoby to, sice jsi trošku víc nakloněný, ale i tak tě poslechnu a respektuju tvůj názor. A to si myslím, že je důležitý. Tak, co by vás zajímalo? Já se tady bavím s něma. Aha, pardon, tak se bavte, pohodě. A co by zajímalo vás? No, my jsme tady konkrétně ohledně toho, že my chceme podpořit Evropskou unii a konkrétně přijímání uprchlíků. Že nechcete nebo chcete? My chceme brát uprchlíky. Jo, jenže my nechceme. Už jich tam je hodně. Já vás neslyším, jsem moc daleko. Můžu k vám blíž, nebo jestli nevadí? My ty uprchlíky nechceme. Už je jich tady hodně. No, já si myslím, že by mělo být víc. Cože? Já je chci víc. A ty je budeš živit? Já mám dva místa na gauči doma, jestli chcete. No, tak já budu tvůj uprchlík a budeš mě živit. Klidně, chcete? Jo, dobrý, já jsem hodná Češka. A jestli mě ještě budeš živit, tak to no budu ne, ráda. Ale prostě je tady hodně lidí, kteří utíkají před válkou a oni podle mě fakt tu pomoc potřebují. Mít svoje názory a obhajovat svoji zemi. Ale pomáhat těm Ukrajincům, kteří to potřebují, chápete to? No, ale my chceme. No, tak choďte do ulic, jaký tady mají drahý auta, jak si tady žijou a jdou proti nám. Můžu ještě jednou, ty vole? Jasně, dobrý den. Si nějak srovnejte to v té palici. Chce pomoct jim nějak, nebo nastavit? Neznáš, jo? Koho, neznám. Aha. Potřebujete něco, nebo, aha, tak. Jak se jmenuješ, kluku? Já se jmenuji Tim. Já jsem Iva. Dobrý den. Ahoj, můžu ti tykat? Můžeš mi tykat, jasně. Děkuju, můžeš mi taky tykat. Tady ten kluk řekl, že tady potřebujeme ještě víc uprchlíků. Ano. A já jsem Češka, a jako ani, ať nechce vědět, jaký mám důchod,
takže já jsem jeho uprchlík a bude se o mě starat, děkuji. A máte uprchlický status? Ne, já jsem hrdá Češka, ale jsem tady asi na návštěvě. Takže si připadám jako... Takže nejste z Prahy, nebo jak to myslíte, že jste na návštěvě? Tady v tom státě. No tady je docela dost českých vlajek, já bych řekl, že tohle bude spíš jako stále český stát. Je to stále český stát, ale tak ať se vláda postará o český lidi, o důchodce, tak se o to zajímej. Já jsem třeba jakože velmi proto, aby se změnil důchodový systém, to jako určitě. Já souhlasím s tím, že to nefunguje. Jo, ale já za těch skoro 5 let, co chodím do ulic, tak vidím tady spoustu bohatých Ukrajinců, který já jim to přeju, ať jsou tady v naší zemi, okay, ale je tady spoustu drzej, který si myslí, že my jsme tady na návštěvě a oni doma. A to ať po těch ulicích vidím dnes a denně. Oni jsou já, kdybych jela do nějaký zemi z válečné zóny, tak já tam budu jim jako být za to vděčná, a ne, aby tady po nás řvali. Ale tady třeba jako... A to se mi nelíbí, to se mi nelíbí. A kolikrát policajti, co byli tady dole, mladí Ukrajinci, bohatí, tady i masírovali policajti. To nevíte? Já jediný, a co vím... tady spousta. Já teda nevím, že jako vážte taky slova. Já si vážím slova, jenom... Dobře. My tady máme třeba jako pár Ukrajinek tady vzadu, kteří jsou jako velmi vděční tomu českému státu, že je vzali. Jo, a za ty jsem šťastná. Jasně, to je super. S těma já budu, ale nebudu s těma, já žiju ve svý zemi, aby tady naměřovali někde po ulici. A kdo konkrétně? Ukrajinci, Ukrajinky. Ne, že pokud je tu někdo konkrétní, kdo porušil nějaký zákon a prostě něco udělal špatně, tak je pojďme vyhodit, to je v pohodě. No, tak ale nezik... museli vyhodit 3/4 Ukrajinci. No, podle mě ne. Nebo tak chvilku určitě. A ty slušní Ukrajinci se za ně taky stydí. Buď v klidu, já je znám. Ale já se taky jakože stydím za některý neslušní Čechy, že jo, to je prostě... Dobře. Vážení diváci, následuje rozhovor s Pavlem Cymbálem. Je to muž, který na sociálních sítích je protiukrajinský a my jsme se před několika měsíci domluvili s ním, že bychom se potkali a natočili rozhovor u mě ve studiu. Nicméně on si na natáčení nevzal telefon, trefil do špatného studia a my jsme se potom kvůli tomu nepotkali. Celé video ohledně toho, co se stalo, najdete zde na odkaze. Každopádně, potkali jsme se i na téhle demonstraci, domluvili jsme si, že si na sebe najdeme nějakých 20 minut času a popovídáme si o tom, co se stalo. A v rámci tohoto rozhovoru jsme začali poměrně klidně. Bavili jsme se o ekonomických otázkách, inflaci a jeho argumenty dávaly smysl, nebylo to nic hrozného. Nicméně potom jsme se dostali k otázce masakru v Buči. Bavili jsme se o tom, co zapříčinilo úmrtí přes 400 mrtvých Ukrajinců, jejichž ruce byly svázeny za zády, byly schovávány v masových hrobech, u některých byly uříznutý uši, nos či oči, případně některé těla byly znásilněna předtím. A teď já jsem byl v takovém šoku, že Pavel Cymbál popíral určité aspekty tohohle z toho masakru, že jsem dokonce v některých věcech mu neoponoval, protože jsem ani nevěděl, kde začít. Tahle událost se stala před 2 lety, já jsem neměl nastudované všechny informace, všechny zdroje, a proto jsme se i v rámci toho videa domluvili, že informace, které on cituje, budeme dohledávat. Jak za chviličku zjistíte, valná většina těch článků se buď nedala dohledat, a nebo doslova říkali opak toho, co říká on. Proto zde dole na obrazovce najdete poznámku postprodukce, kde dopisuju to, co přesně se stalo vzhledem k informacím, které se daly dohledat po našem rozhovoru. Prosím, já jsem se rozhodl, že celé tohle video vydám bez jakéhokoliv střihu, abyste si dokázali udělat názor a vyslechnout si jeho argumenty. Nicméně vzhledem k tomu, že se bavíme o lidských životech a nadále probíhající válce, kde umírají nevinné lidi, tak si myslím, že by bylo nezodpovědné, abych nepřidal tenhle ten kontext, který vysvětluje, ve kterých bodech se já anebo on mýlíme. Tak, prosím, sledujte tohle video a prosím, buďte na pozoru ohledně věcí, které zde uslyšíte. Já jsem tady s mým kolegou Pavlem Cymbálem, ahoj. A my jsme se teda minule snažili potkat, nepovedlo se to. Nicméně, co tady děláš na téhle demonstraci? Nevadí, že ty kam? Nevadí mi to, tykejme si, jsem tu proto, že ta vláda mi prostě vadí tím, co dělá, nesouhlasím s jejich kroky a tohle je protest. Ok, který přesně kroky ti vadí? Vadí mi její naprosto nekompetentní přístup k inflaci, její naprosto nevyvážená zahraniční politika a co mi vadí zejména je, že se nějak nesnaží o řešení krize na Ukrajině. Tak můžeme jít postupně, mě zbývá nejvíc ta inflace, takže ekonomicky, co by se mělo udělat líp? Ta inflace vzniká vlastně tím, že lidi jsou vystaveni stejně jako výrobci zvýšeným cenám energií. My jsme vlastně vyměnili levné ruské energie za drahé energie, také dost z velké části ruské, tak vlastně k čemu nám to bylo? To je gesto politické, které vlastně potrhlo
nohy ekonomice jako takový. Uh-huh. Takže říkáte, že kdyby prostě bychom mohli nakupovat ten levný plyn, tak by se ta inflace to by chtěla asi celá Evropa, ale my jsme v tom ještě navíc zaketí ideologicky, takže u nás vlastně se to bere jako něco, co by tady vůbec být nemělo. Výrok typu někdo nám sem pouští ruský plyn je přeci plně směšný. No ale z toho, co já vím, tak vlastně inflace už se docela daří zmanažovat. Je to, pokud se nepletu, z minulých jakože měsíců 2,7%. Ona se vyhodnocuje vůči předchozímu stavu a ty ceny už nevrátí zpátky. Prostě tak nevrátí, a tak inflace lidi, vždycky je. Lidi ztratili třetinu úspor, tak to řekněme na rovinu. No takhle funguje inflace, no. No a je to za ty polistopadový léta vlastně po 90. ještě daleko horší situace a nebude se lepšit. Mm-hmm. Tady nějakou konjunkturu nečekejme za těch podmínek. Jasně, ale tak jakože já nevidím, co je nutně jakože špatného na tom, že se nějakým způsobem vyvíjí ekonomická situace, teď se to zase zlepšuje. Že ona ta vláda k tomu vlastně jenom přihlížela. Ona neměla žádné nástroje a když mohla něco málo udělat, tak vlastně udělala pravý opak. Z těch energií vlastně, co je to za přístup vymoci nám dražší energie? Byť to přece protinárodní gesto ty vlády. Ona má se snažit mít tady pro nás co nejlevnější dodavatele a nedávat nějaký politický filtr na to. Tak to, já si myslím, že jako nejlíp asi to poskytne trh, ne nutně vláda, když už to vláda trh si poradil, ale samozřejmě za nějakou přirážku, protože obchází sankce. Jasně, ale to je přesně ta věc, že ta největší problém podle mě bylo to, že jsme byli závislí na ruském plynu a on je docela dobrý diverzifikovat to, tu ekonomiku. To bylo závislí úplně každý v Evropě. A to je špatně, to je prostě hrozný. Tak je to náš nejbližší dodavatel, byly nejlepší ceny, tak prostě tak to vzniklo. Jasně, ale to je přesně ono, že jakmile začne válka, tak potom je jasně ta závislost přesně nám ničí tu ekonomickou situaci. Jakoby těžko chtít diverzitu někde, kde je dodavatel majoritní a je nejblíž. No ne, tak jsou jiný dodavatelé, ono se hlavně dalo přejít na jiný. A tím pádem prostě nikdo nechtěl. No ne, ale ono se dalo přesně, jakože přejít na jiný zdroje energie, zdalo se přejít na jiný zdroje těch vlastních věcí a to se právě jako prosazovali politici dřív před tou válkou. No jakoby trh se chová tak, že chce nejlevnější energie a to byl plyn a byl ruský a byl tady v poslední dekádě v podstatě za bezkonkurenční ceny. No jasně, ale plyn, jakože taky ten trh chce, že jo, uhlí a všichni víme, že to není dobrý nápad nebo dobrý dlouhodobý zdroj energie, takže se snažíme diverzifikovat. No je to víc zároveň, protože tady ten celý Green Deal vlastně slouží k tomu, že chceme přecházet na nějaký model ekonomiky, který bude neudržitelný. To se zatře. No podle mě to uhlí je neudržitelný. Na to nemáme, Green Deal může dělat země, která je bohatá, která má přebytky, nikoliv Evropa, která je v podstatě zdecimovaná dvouletou válkou a před tím koronavirem. Nejsou na to prostředky, nejsou na to rezervy, není na to vůbec nic a my si do toho stejně pouštíme, i když mi to nepůjde. To bych se jako hádal, jenom jakože z ekonomického hlediska, nicméně, co mě spíš zajímalo, je právě, jste říkal, že ta mezinárodní politika, že nevyvážená. Já vím, že takto, když jsme se vlastně my chtěli bavit o té rusko-ukrajinské válce, tak jedna z věcí, kterou jsem našel na internetu, že popíráte genocidu v Buči. Teď nevím, jestli to je pravda nebo není. Co to je genocida? To musí být něco, co konstatuje mezinárodní orgán. Přesně tak. Stalo se to? Nemusí nutně. No, měl by. No, měl by, ale jako dokud to nekonstatuje, tak je to v pohodě. Popírat tvrzení nějakého média v podstatě není to, že jako popírat něco, co je soudně uznáno. Samozřejmě, ale dokud do té doby, než prostě mezinárodní soud něco neuznal, tak já přece můžu říct, že docházelo podle videí a satelitních snímků podle, a tak dále. Podle médií, která informovala s nějakým cílem. Jakoby, vlastně nenalhávejme si, že ty média mají určité zadání, že vlastně některé věci říkají daleko ochotněji než jiné. To, ale jakože, souhlasíš s tím, že teda docházelo k vyvražďování lidí v Buči? To je černobílá otázka. Já si myslím, že tam prostě probíhal měsíc a něco pod okupací Ruska otevřený konflikt. Ta vesnice byla ostřelovaná z obou stran. A teďka rozhodněte, jestli ta mrtvola na ulici je obětí jedné nebo druhé. To je velice těžké, já to nechci říkat. Ne, to byl jakože snímek, kdy ten tank byl jakože ruský, že jo, v té době. Dobře, tak jsou tam oběti jak ruského obléhání, tak Ukrajinců, kteří to ostřelovali pravděpodobně kazetovou municí. Kterou? Kazetovou? Byla použita kazetová munice, poněvadž byl to i článek z The Guardian, tuším, že nalezli v tělech některých obětí šipky, které pochází z této munice. Tak ta otázka, kdo to zastřílel? No právě, že jako oni začali používat tu kazetovou munici až po té, co bylo celé tohle obvinění, že jako během té Buči... Ne, to byly oběti, co tam leželi předtím, to jako by nebylo vystřeleno poté, aby se něco našlo, to si myslím, že ne. By se dalo potom dohledat nicméně. Vzhledem k tomu, že to informoval o tom přímo západní tisk, tak to nemohlo být něco, co je nepotvrzené nebo nějaký výmysl. No a co teda má být teda přístup těch zahraniční politiky České republiky? Že myslím, že vyváženost, ten konflikt má nějaký příčiny a dokud se jim nebude někdo zabývat opravdu poctivě, příčiny tak ho nevyřeší. Tak ty příčiny jsou docela jednoduchý. Jakože čí vojska jsou kde? Příčina je v tom, že Ukrajina je země, která je vícenárodnostní, vícejazyková a v podstatě nestabilní dlouhodobě. Tohle je až vrchol ledovce, který se... Tak jako čí vojska jsou kde? Že? Ruský vojska jsou na Ukrajině, tohle je příčina toho... A definicione. Kde? Na Ukrajině. Tak jsou hlavně na území DNR a LNR, které Rusko nepovažuje za Ukrajinu. Přitom je to takhle. Je to mezinárodní právo potom považuje? Rusko uznalo DNR a LNR.
Ne, že sám si říkal, mezinárodní právo musí být uznáno, takže já říkám, že podle mezinárodního práva... Ono s tím právem na Ukrajině to hapruje už od 90. Například Krym, který měl autonomii, tak 17. března 95 Ukrajina vlastně obsadila i parlament, vyhnala prezidenta, zneplatnila ústavu. To taky není v pořádku. Podle Budapeštského memoranda, z toho, co si pamatuju, tak vlastně už bylo Krym. To nesouvisí s Budapeštským memorandem, to souvisí s tím, že tamní prezident, který byl Jurij Meškov víceméně proruský, tak vlastně z Ukrajiny dostal stopku a Krym přišel o autonomii, kterou měl v prvních 95. letech. No ne, protože Budapeštský memorandum stanovovalo celistvost Ukrajiny a její autonomii. Tam šlo vlastně o handle, že Ukrajina nechtěla platit nezměrné výdaje na jaderný arzenál, který tam zbyl z doby Sovětského svazu. Většina těch ruských jaderných sil byla právě tam. A Rusko nabídlo, jestli ty jaderný plány vezme k sobě, ale Ukrajině za to něco garantuje. Jenže to garantovalo legitimnímu režimu Ukrajiny a po Majdanu se to trochu změnilo. No, podle mezinárodního práva obě, nevím, co myslíš, že tím legitimní, ale že podle mezinárodního práva jak, jakože Donbas, nebo ty, jakože no, jako by otázka, jakou má vlastně legitimitu režim, co tam je od února 2014. No opět, podle mezinárodního práva na 100%. Proč by měl být? A my prezidentem stále Janukovič do dneška, de jure. No není, jasně, že není. Ukrajinská ústava nezná vyhnání. On neabdikoval, on zůstal ve funkci v podstatě, to je to hrozný. Pokud si bavíme čistě podle že sám si byl jako první říkal ohledně práva, že legitimita toho státu nebo toho režimu, že jo, když já třeba, dobře, tak jinak, jako podle téhle logiky jsme Československo stále ještě, že jo. My jsme se ale jakoby dohodli za odsouhlasení parlamentu, byl tam vlastně celý národ v tom participoval v tom rozhodnutí, kdežto na Ukrajině to bylo na Majdanu a východ země na to neměl co říct. A potom se zvolali nové volby, které byly podle ústavy legitimní. Ale tam už nehlasovali ty východní území. Nechápu. No, jakoby, tak samozřejmě, když to byla válka. Tak je tím dáno vlastně. Nemůžete říct, že ten prezident, co je po Majdanu, je legitimní, když část země vůbec pro něho nehlasoval. Ale ona nemůže. No ale je to tak, prostě nemá jejich podporu, nemá tam jejich mandát. Jestli může nebo nemůže, jedno, ale nemá ho, fakticky. Ale já nechápu, jakože souvislo. To znamená, že byl legitimní prezident Ukrajiny. Vezmi si, že většina ukrajinského vedení a reprezentace od rozpadu Sovětského svazu byla lehce proruská nebo středová. Nikdy ne ostře proruská. A po Majdanu se to změnilo díky tomu, že vlastně část země, která volila tyhle ty proruské síly, už nehlasovala a nebyla účastná vůbec procesu voleb. No, tak Janukovič byl jakože na konci svého období dost proruský. Janukovič ale se nějak nevymykal, byl to prostě legitimní prezident, který měl právo dokončit svůj mandát. To, že byl vyhnán, to je něco naprosto neakceptovatelného. Byl vyhnán, protože potom se zabilo 80 lidí, že jo? Taky tam střílel, to se taky dneska ještě neobjasnilo. Ale tam jo, byla to jeho armáda, která prostě byla schválená, jakože to bylo úplně zřejmé. No ale pak následovalo obětí ještě daleko víc, tak je to taky v pořádku. Ne, jsem tam konkrétně říkal si, že byl vyhnán a já říkám, ano, byl vyhnán, protože začal střílet do vlastních lidí, to je prostě jako... Je to potvrzeno, kdo to nařídil, vlastně. Které to byly složky a tyhle ty všechny můžeme věci. Můžeme dohledat, jestli chceš. A je i objasněno, z jakého důvodu se to odehrávalo tyhle ty násilnosti. No. Tam střílel tak víceméně každý na tom Majdanu, tam byl prostě bordel, kde byly fanouškové Dynama Kyjev, který později vlastně začali tvořit do pravého sektoru. Ale bylo několik, který navzájem se pouštěli do střetu. A jestli tam byla střelba, tak je potřeba objasnit, kdo teda přesně střílel a na koho a za jaký důvod. To jsem skoro jistý, že určitě je dokázané. Jestli to byl Berku, tak se říkalo... Nebylo tam nezávislé vyšetření, takhle to řeknu. Tyjo, to jsem skoro jistý, že určitě bylo, můžeme se potom podívat, ale... A hlavně kdo by dělal tu druhou stranu, když tam vlastně proběhl převrat. Jak ty myslíš? Už vlastně celé vyšetřování bylo v režii těch, co v tom převratu vítězili. Tak ano, takhle funguje v historii, nebo já teď nechápu... Jako je to potřeba brát potaz toho. Tyjo, ale tak můžeme brát potaz nějaký prostě otázky, jakože nějaký legitimity, ale to nepopírá to, že Janukovič byl vyhnán, protože zřejmě něco udělal. Jakože nikdy nebudeme vidět nic v historii na 100%. Janukovič byl vyhnán, protože někdo nakecal Ukrajincům, že vlastně chce svou dohodou s Ruskem zamezit jejich šťastné evropské budoucnosti. A jaká nakonec byla, tak vidíme. Ukrajina si v podstatě nepomohla v ničem. No tak to je chyba Ruska, že jo? A je to i chyba Ukrajiny, že vůbec se nechala do toho manévrovat, protože ona jako země, která má třetinu obyvatel z Ruska, nemůže být ostře pro Ruska, to je prostě vstupenka do občanské války. No ne, tak jim stačilo pouze tu dobu podepsat tu smlouvu s Evropskou unií a NATO. Ale ona nebyla až tak výhodná pro tu Ukrajinu, ona byla výhodná pro nás. Nám by to otevřelo trhy na Ukrajině, což je pro nás skvělé, ale Ukrajina nesplňovala základní normy, by mohla vlastně své výrobky vyvážet sem k nám v tu dobu. Tady žádný výjimky neexistoval. Ale takhle funguje, že o podepsání smluv, že vy podepisujete člověk jakože status, že do toho vstoupíte, takže splníte všechny ty podmínky od nezávislých médií. Ta smlouva byla vlastně nerovná, protože ona byla pro Ukrajinu nabízena z politických důvodů, ale Evropa ji chtěla z ekonomických důvodů. To ale to nepopírá to, že to je pro ně stále výhodný. V čem?
tak investice na Ukrajinu prostě jsou z Evropské unie stejně jako pro nás obrovský. Potom se bavíme o tom, že otevřený obchod... Investice má nějaký zdroj a tím zdrojem jsme většinou my zase. Takže pro Ukrajinu je to výhodný? No není. Zpočátku se Evropská unie dávala i u nás pozor, aby nám nedávala moc šancí. My jsme nemohli pracovat v evropských zemích. Tady bylo nějaký několikaletý ban. Ale to stále nepovídá, že to je pro nás výhodný, jakože dlouhodobě. Dlouhodobě, no já stále váhám, jestli vlastně nakonec ty nevýhody, které my nevidíme, neznáme tu druhou stranu mince. My ty toky ty zřejmý toky dostudovaný. Ne, tak je úplně zřejmý, že Česká republika získala od Evropské unie mnohem víc. Máme tady spoustu národního bohatství vlastněného cizími s filiálkami a jejich matkami a vlastně tyhle ty toky končí v zahraničí a jsou zdrojem blahobytu někoho úplně jiného než nás. Vždycky, co myslíte, jakože zahraniční firmy tak z Ameriky, které zapracují? Tak například, třeba naši vodovodní síť provozuje nějaká Veolia. To jsme jich prodali, no. Proč to nemáme my? A tak protože tak může volný trh kapitalismus, prostě, když někdo chce pracovat z zahraničí, dělá to líp, tak nech to pracuje. Vyhrávají větší peníze větších hráčů. To bylo na straně Evropy a ona vlastně takhle uzmula to, co pro nás mělo být zdrojem nějakých národních příjmů, národních bohatství. Ale to už je jako socík, ne? Už je to dávno, ale je tam nerovnost od té doby. No ne, ale to se popisuješ ty, mi přijde, jako víc, jako to je ten socialistický jako vnímání toho světa. No tak každý stát má nějaké vlastní prostředky, které by se měl hlídat, aby je nevlastnil někdo cizí. No vodárny, nevím, teda jako že prostě vodu potřebujeme vždycky, že jo, to musíme dát. Ty máš jako, že docela dost lidí, kteří to můžou, jako stále dostáváme vodu poměrně levně a funguje. Ještě je tam vtipné, že třeba v některých místech je ta vodovodní síť vlastně na námi, ale ta dodávaná voda je vlastně na někým jiným, tak co to je za divný hybrid? Nerozumím. No, není to tak, že by jakoby zahraniční vlastník měl kompletní dodávku vody. Je to tak, že ta infrastruktura se skládá jednak ze samotné dodávky, pak z údržby té sítě. No, jasně. A tam v některých případech to máme zase my, takže my máme jakoby ten horký brambor a to, co nás stojí peníze a starání, kdežto zahraniční vlastník ingasuje za to, co je daleko levnější a snáze spravovatelné. A to takhle funguje vlastně, trh prostě všeobecně. Oni nám nechali to, co nechtěli a to, co se jim hodilo, tak to si vzali pod svá křídla. Takže my takhle vlastně odvádíme do zahraničí docela značné peníze, a že pak dostaneme z Evropy zase nějaké investice nebo nějaké dotace, to jsou vlastně možná daleko menší částky, než takhle o ně přicházíme. Já teda jako, tak to. Nejsem, jako mám titul z ekonomie, ale jako určitě nejsem ekonom. Z toho, co jsem se koukal, tak pro Evropskou, jako u Evropská unie se týče jako čistého zisku pro Českou republiku je naprosto výhodná. U té Británie to bylo sporný, po Brexitu bylo jasný, že ano, takže bylo to výhodný. A teď z Ukrajiny opět, země, která ještě ekonomicky nevyspělá, vstoupila do nějaký území, kdyby ty peníze dostávala. Janukovič se rozhodl, že to ten proces jako eliminuje. Takže samozřejmě ta chyba je prostě na straně. Janukovič na to měl právo, on byl legitimní prezident a pokud slíbil, že to podepíše. No tak sliby, pokud nejsou podepsané, jsou momentě před kamerami, to by mohl taky Fiala pak odpovídat své sliby. No Fiala by měl, já jsem proti Fialovi. Takže jakoby Janukovič. Ale tohle si myslím, že je důležitý, prostě když politik něco slíbí, nech to dodrží. A pokud kritizujeme Fialu, tak pojďme kritizovat i teda Janukoviče. Tohle byl slib, že se na tu dohodu vlastně podívá, bude se s ní zabývat, ale pokud se objevila nějaká lepší, která vlastně má lepší parametry, tak je přece v jeho pravomoci rozhodnout se tak, aby to bylo pro Ukrajinu výhledově přínosnější. No ale ta smlouva nebyla jako lepší. Ta ruská smlouva byla výhodná pro ty, co mají s Ruskem blížší vazby, a to je třetina Ukrajiny. No a to znamená, že by zase byli závislí na jednom zdroji dodavatelstva, nebo to, že by se jim o to... Rusko by mělo dodavatel bezkonkurenční ceny pro Ukrajinu. Ukrajina je transitní zemí pro jejich energie, vlastně tam by byla spolupráce přímo u zdroje. No. Takhle, když se od Ruska odizoluje, tak vlastně Ukrajina se stává úplně osiřelým státem. No a teď jakože otázka je, jestli náhodou není lepší tu ekonomiku diverzifikovat, namísto toho, abyste dostali rychlý prachy na ruku. Janukovič si řekl, pojďme dostat rychlý prachy na ruku, lidi šli protestovat a on po nich začal střílet. Já jsem proti diverzitě tam, kde není přirozená. Tady by přirozená nebyla. Pokud někdo sousedí s takovýmhle vlastně monopolem na dodávku energie a surovin, tak přirozeně to bere od něj. No já teda nevím, jestli monopoly, hlavně státní, jsou jako výhodný pro ekonomiku jako dlouhodobě. U ty Ukrajiny mi přijde úplně zřejmý, že ne, no. Tam je plno věcí, které jsou monopolní, třeba dodavatele vzácných plynů, to se používá při výrobě polovodičů. Jasně, ale Sovětský svaz vlastně byl zdrojem a po rozpadu to tam tak zůstalo. Tam se nic jakoby už nedalo překreslit. To je daný víceméně tím, kde se ty suroviny nachází. Takže nebojujeme s geografií, politikou. To mi přijde jako scestný. Jestli to hezkými dodavatelů víc, ale když prostě je tady nějaký blízký a má ceny bezkonkurenční, tak prostě to bude vodně, že jo? Ne, že ne.
Já nevím, jakože mě právě přijde, že ty politické důvody nebo ty aspekty toho, že Rusko dlouhodobě jako vždycky mělo zájem jako tu ukrajinskou identitu potlačovat, to už víme z rozhovoru Putina ještě roku 2006. Ale to nejen ukrajinskou, to vlastně bylo postsovětský ve všech zemích. Samozřejmě, no, ale to znamená, že opět máte nějakého prostě partnera, který vás suverénně prostě omezuje. Ukrajinci si řekli, hele, my chceme nějakou prostě budoucnost, kde máme jako jinýho partnera, který nás politicky víc respektuje. A jenom dokončím myšlenku. No. A pokud uznáváme to, že Ukrajina je suverénní stát, což typu, že asi uznáváš, tak potom co je špatného na tom, že se chtěli takhle rozhodnout? A Janukovič to zařízl. Chtěli, Majdanem se nerozhodli, Majdan vlastně byl puč, to nebylo legitimní rozhodnutí, ani nebylo posvěcený parlamentem, tam prostě celá ta legitimita byla na vážkách. No, já si myslím, že takhle se nedá rozhodovat o směřování země. Jasně, a teďkonce jakoby, máme tu prostě nějaký sporný Majdan, měli jsme předtím sporný rozhodnutí Janukoviče, no. A samozřejmě to završilo to, že se začalo střílet do lidí. A tam podle mě jakoby rozhodnutí, který říká, hele, Janukovič tímto ztratil veškerou legitimitu, to znamená, odstoupil režim, přichází někdo novej, to znamená, že vedení Ukrajiny je legitimní. Jakoby ztratit legitimitu střelením do lidí, to by musela ztratit třeba i francouzská vláda nebo španělská, ale tam byly taky nepokoje potlačovaný střelbou do lidí. Že myslíte ve 30. letech nebo kde? Ne, nedávno, tam byly žluté vesty, tam se střílelo sice gumovými projektily, ale byly tam nějaký mrtvý, bylo tam ostržení Katalánska, tam se taky střílelo. Ale já jsem jako... Brát, že střílení za smrtí prvního demonstranta, že se něco má měnit, to by bylo pro Evropu hodně špatný precedens. Ale já jsem jakože proti těmto věcem, jakože to není jenom, že pro Ukrajinu, já jsem pro osvobození Katalánska, já jsem pro osvobození Palestiny. To jako, pokud nějaký územní celek chce se nějakým způsobem rozhodovat, ideálně hlavně soukromý, tak potom nech se to dělá, jak chce. Ještě zeptám, viděl jsi videa z toho Majdanu, jak to probíhalo, no, dejme tomu prosince, ledna, února. Tam, já jsem to tam prostě, na politologii, že? Tam byl bordel srovnatelný s nějakým řáděním fanoušků na stadionech. To vlastně bylo násilí na násilí. Jestli tam někdo do někoho střílel a proč, třeba zajímalo by mě, kdo vlastně teda byly konkrétní oběti a ke komu patří, k jakému táboru. Řekli ti to dohledám, jestli tě to zajímalo. No, to mě zajímalo docela. Dobrá, tak to může potom jako to je možné, že mezi nimi bude i plno demonstrantů, kteří nebyli součástí toho majdanského revolučního křídla, ale prostě to schytali. A to je jedno, jestli zabili novináře nebo zabili někoho, prostě jako tak, že tak se nemá střílet do davu, prostě no. Nemá, ale tak to je problém i vlád demokratických Evropy. No, ale to se shodneme, to znamená, ten panovník, který to udělal tu chvíli, tak je zlej. No. Není to asi důvod k odstoupení, protože to by musela být Francie s novou vládou i Španělsko. No, pokud by začala teď na náměstí střílet francouzská vláda do žlutých vest, okamžitě nech odstoupí Macron jako do sekundy. No, ale stříleli a neodstoupil nikdo, ani se to nějak nevyřešilo. Kdy se přesně teda zabíjeli lidi na tom, je to trošku promiň. Bylo tam několik mrtvých, pokud se nemýlím, v těch žlutých vestách. Prostě zasáhli někoho s projektilem a prostě zemřel. Všechny tyhle ty masové demonstrace mají vždycky oběti. Nedá se tomu úplně asi vyhnout. Nicméně, říkal jsi, že potřebuješ běžet, že před 5 minutami. Ještě počkám 5 minut. Jestli máš nějaký lepší téma, opět se točíme kolem ekonomiky, což jako my neovlivní, no to jsme malí hráči. No já jsem spíš jako, tak to, to taky neovlivní, bohužel. To, ale já se pamatuju právě, když jsem se jako připravoval na ten náš rozhovor tehdy ohledně Ruska a Ukrajiny, tak jsem měl furt pocit, že hrozně často cituješ zdroje, které úplně nejsou jako potvrzený, třeba to, že teda na Donbasu byla prostě genocida Rusů, to prostě není pravda, už se to jako skladalo. Třeba ta Oděsa sama o sobě je genocidním vlastně zásahem. Zapálit s někým dům odboru, kde uloží 40 tak, lidí, to je strašné. Klidně. To, řekl jsi slovo genocida, takže postupně. Kdo koho zapálil? Tak nejdřív se teda ujasněme, co je pro nás genocida, jestli to je mediální pojem, nebo jestli to je pojem vyřčený nějakým tribunálem. Klidně mediální, mě to nevadí. Tak média hovoří o genocidě tam, kde tu genocidu chtějí vidět. A kdo tak mezi námi, kdo koho zapálil v Oděse? Co mám já své informace, tak tam vlastně byly dva tábory. Před třetím domem odborů kempovali nějací podporovatelé referenda o připojení k Rusku. A když se pak ten průvod, to byly fanouškové, tuším metalurgy z Charkov nebo někoho podobného, kdo tam hrál fotbal, tak se blížili tam ten tábor vyčistit. Takže dva tábory lidí se potkali. Se potkali. Začali po sobě házet koktejly. Jedni byli nuceni prostě přijmout útočiště uvnitř toho domu odboru. Přesně tak. A házeli si po sobě koktejly tam a zpátky. A teď, ten dům se zapálil? No, jako tam a zpátky. Já si myslím, že Molotov se nehází ze střechy na trávník. To nemá žádný účel. To nemá smysl ani. Molotov se hází dovnitř do budovy. Tam na tam nadělá. Pokud jakože pokud hodím klidně tady sem, a ono mi to prostě ten olej nebo co je v té prostě jako pětce mi to jako představa, že jsem zavřený v nějaký budově a hodím si sám někam ke vstupu Molotov, abych ji zapálil. To ne, oni jakože je dokázaný, že to házeli jako tam a zpátky, ale to není důležité, jakože v obou případech to byly náhodný davy lidí.
To nebyla genocida od státu nebo od nějaký policejní složky? No jako genocidní jednání nemusí být od státu. Genocida se odehrávala i za banderovského pseudostátu, který neexistoval. To byla genocida. A teď otázka je, když po sobě dva fanouškovské týmy hážou prostě petky nebo já nevím co, nebo sklenice teda, tak to přece nemůže být genocida, když to dělají prostě. Horší je, pokud se pak z těch lidí, co tam takto se angažují násilně, stane třeba nějaká paramilitární organizace. No, ale to nepovídá, určitě, bavíme se o tom, jestli to je genocida. To je další vývoj poté, že jo. Tak nebyla to genocida. Co tam šlo. Tak zpětně za to byl počátek, protože pak těch obětí bylo 14 000 celkem. No ale počkej, sekundu. Mluvili jsme o té Oděse, že? V té Oděse teda nebyla ta genocida. Tak jako, jak to nazvat, tak někdo tam má jiný názor, chce se otrhnout, je to separatista a oni je zaženou do budovy a zapálí, tak já nevím, jak to nazvat. Počtem to genocida asi není, nevím, co je ten limitní počet, kdy už by to genocida být měla, a každopádně je to strašný zločin. No je to hrozný, no, ale není to důvod, proč... Nenávistí, ksenofobii, všim tím, co Evropa nesnášela, co každému vyčítala, tam se jenom odehrálo a mlčelo se k tomu, což no je a tyhle ty lidi by měly být potrestaní, a ne, že zaútočíme na nějaký územní celek, že prostě já vůbec nevidím důvod, proč kvůli nějakému... Já nejsem žádným příznivcem toho, že Putin vlastně na Ukrajinu vojensky vstoupil. Já si myslím, že to byla spíš chyba. Protože to nepomohlo vůbec ničemu a tenhle vývoj je už škodlivý pro všechny zúčastněné. Souhlasím. Zrovna tak, ale nejsem příznivcem toho, abychom ten konflikt podporovali s nějakou nadějí, že se to nějak zvrátí. Ten konflikt je vojensky zamrzlý, nemá řešení vojenské. To můžeme jako řešit separatně, jakože ono by bylo dobré, kdyby se Rusko stáhlo, to je taky jako jedno z těch řešení. Ale Rusko ty území považuje za svý a v případě stažení je otázka, co s těma lidma tam. Sekundu, jakože no. Pokud, tak to, ty jsi řekl, že nemá to řešení vojenské, já říkám, pokud by se Rusko stáhlo, tak to je jasný řešení toho konfliktu. A kdyby se stálo, co bude následovat? Jasně, ale takže má to řešení. No nemá, protože pak bude otázka B, co s těma lidma tam. Kterýma? Jakože Rusama nebo odsunutí, nebo budou převychovaní, nebo jim bude zakázáno mluvit rusky, nebo co s nima udělají? Je tam několik milionů Rusů. Jakože nevím, co se s nima asi stane, typu, že to bude lepší, než když se tam válčí teďkon s Ruskem. No to se právě shodneme. Nemyslím. Oni jsou, skoro jsou tady názory, že pokud tam bude Rusko, že to budou mít pro ně daleko mírnější následky než v opačném případě. Mhm. Jo. Tamhle se někdo pobili, myslím. Kde? Co se stalo? Musíme balit. Jej, musíme balit, aha. Já taky musím jít, no. Jo, já se omluvám, musíme ale běžet už tam totálně. Ale ten rozvod dokončíme někde u stolu tady, to je prostě dobrá. Něco celkem na hovno. Tak prosím tě, vezmi telefon a já nebudu měnit adresu. Já a to nemění adresu, jako já nebudu potřebovat. Dobrá. Telefon já neberu do studia z dobrýho důvodu, protože... Tak aspoň se mnou, jestli tě můžu poprosit vezít a potom když tak vypnout. Jo. Dobrá. Hele, díky a můžeme pokračovat potom příště. Čau. Tak jo, vážení, my už jsme se zbalili a jdeme domů, nicméně rozhovor s panem Cimbálem byl fakt zajímavý, takže se nám povedlo odchytit si pár dalších lidí na pokec. Všechny rozhovory najdete jako vždycky na Hero Hero, pokud si ceníte téhle tvorby, tak určitě dávejte like a odběr a mějte krásný zbytek dne. Čau, slava Ukrajině. Já si o tom tématu myslím, že uprchlíkům by se mělo pomáhat, ale odsaď pocaď. A odkud? Když největší vrazi Židů byli Ukrajinci za druhé světové války v Osvětimi. Největší vrazi určitě nebyli Ukrajinci. Ty, co to dělali konkrétně v těch táborech, byli právě Ukrajinci. To znamená, kteří byli tou... No to není pravda. Němci to řídili, ale... No sedíme se úplně klidně. V roce 2014 moje spolužečka byla na Donbasu a evakuovali ji kvůli tomu, že tam přišly ruské jednotky. Proč? Máte prostor? Proč? No ne, tak ta vaše spolužečka... No protože Rusové zaútočili na Ukrajinu. Ale proč zaútočili na Ukrajinu? Protože chtějí zabírat cizí území, protože chtějí obnovit... Oni nechtěli, aby prostě vstoupili do NATO, no, do Evropské unie, no, protože suverénní stát prej nemůže vstoupit do nějaký... A protože chtějí obnovit Bolšoj Sovětský sajus. To je si na projevu, kurva? No ale já nechápu... A to je Fialový smrt, nepřišel za milion a to se vyšumělo. A vy jste pro svobodu slova nebo ne? Ještě jenom? Vy jste pro svobodu slova? Jasně, samozřejmě. Tak nechci mávat tu vlajku prostě, jakože jejich věc. Ale hajíš padlou věc. Ale tak studuji historii. Studujete pokud... historii nebo? Jste říkal, jenom nerozumím. Ano, ne, tak jako, nebo měj v hlavě historii. Jo, tak jo, já jo. Se víš, to, já to nestuduju, já se dívám na televizi, já to nestuduju, já se na to koukám.